červenci roku 2009 ruská vláda odtajnila přísně tajné dokumenty, které popisují setkání ruského námořnictva s USO, což je neidentifikovaný podmořský objekt. Ohromující zprávy o mimozemských setkáních šokovaly ruský lid a vyvolali zájem badatelů, kteří se věnují výzkumu UFO po celém světě. Z jakého důvodu byla tato důležitá data po dlouhou dobu utajena? Historik Richard Dolan vypráví. V Sovětském svazu před rokem 1992 za totalitního režimu se o UFO a USO nesmělo mluvit. O tomto tématu bylo mnoho dat utajeno. Až s koncem Sovětského svazu došlo k uvolnění některých dokumentů. Jeden z nich se týká nadatovaného záznamu z ponorky v Jižním Pacifiku. Tato plně vyzbrojená ruská ponorka se v hloubce zhruba 260 metrů setkala s formací objektů, které vypadaly jako mimozemské lodě. Neznámé objekty zachytil sonar. Pohybovali se přímo k ponorce neuvěřitelnou rychlostí, více než 265 mil za hodinu. Toto bylo velmi znepokojující i pro perfektně vycvičenou vojenskou posádku, s něčím takovým se nikdy předtím nesetkali, říká Nick Pope, který působil na britském ministerstvu obrany v letech 1985 až 2006. Šlo o 6 objektů ve tvaru disku. Jejich rychlost se zvyšovala s tím, jak se blížili k ponorce. Výzkumnice UFO Erika Lux komentuje. Jejich rychlost byla neuvěřitelná, ale jakmile si jich ponorka všimla a zpomalila, tyto objekty udělali to samé. Napodobovali to, co dělá ponorka. Ruská posádka byla nejprve šokována. Poté rychle obsadila bojové pozice. Kapitán se obával bezprostředně hrozící srážky. Vyhodnotil, že loď je předmětem útoku a nařídil nouzové vynoření. Když se ponorka konečně dostala na hladinu a těsně se tak vyhnula srážce, stalo se opět něco zarážejícího. Periskopem bylo vidět, jak 6 objektů vyletělo z vody a vzlétlo vzhůru absurdně velkou rychlostí. Můžeme jen spekulovat o tom, zda se objekty pokoušely ponorku napadnout, nebo se jen bránili v momentě, kdy byly posádkou zaznamenány, říká Pope. Badatelé jsou přesvědčeni, že šlo o setkání s mimozemskými loděmi. Byli schopni pohybovat se obrovskou rychlostí ve vodě a zároveň létat. Tohle nejsou konvenční technologie vytvořené na Zemi. Jde jednoznačně o velmi pokročilou technologii. Nicméně nejděsivější záznam z odtajněných ruských dokumentů nepojednává o neidentifikovaných podmořských objektech, nýbrž o mimozemšťanech, kteří tyto lodě pravděpodobně obývají. V roce 1982 na Sibiři v jezeře Bajkal, nejhlubší sladkovodní jezero světa s hloubkou 1642 metrů, prováděli ruští potápěči výzkumnou misi. O životě pod hladinou tohoto hlubokého a chladného jezera se ví jen málo. 7 ruských potápěčů se nacházelo v hloubce 50 metrů, když si náhle uvědomili, že je někdo pozoruje. Šlo o zvláštní humanoidní postavy, které byly o mnoho větší než lidské bytosti. Na hlavách měli něco, co vypadalo jako helmy. Jedna věc je USO, ale zcela odlišná věc jsou humanoidní entity hluboko v jezeře, komentuje případ Nick Pope. Bytosti byly velké, 9 stop vysoké. Jejich tělo bylo vytvarováno podobně jako lidské. Měli na sobě něco, co vypadalo jako přiléhavé stříbrné obleky
a neměli normální potápěčskou výzbroj. Neměli žádné lahve s kyslíkem. Zdá se, že přežívali ve vodě díky technologii, kterou neznáme, říká Erika Lux. Ruští potápěči se poté pokusili jednu z entit odchytit. V ten moment bytosti zareagovaly a zvedla se ohromná neznámá síla, která vyhnala celou skupinu potápěčů z hlubin na hladinu. Když se potápěč vynoří příliš rychle, dojde k dekompresi, což je snížení okolního tlaku, a to může být smrtelné. Ze 7 potápěčů v důsledku tohoto incidentu 3 zemřeli a 4 byli vážně zraněni. Je otázkou, proč bytosti takto zareagovaly, uvádí Erika Lux. Myslím si, že když potápěči začali být agresivní, pokusili se jednu bytost zajmout a přehodili přes ní síť. Bytosti je v sebeobraně vyhnali na hladinu. Můžeme věřit tomu, co se dočteme v ruských dokumentech, tedy že tyto bytosti jsou mimozemské, jsou z jiného světa. Podle záznamů byli přeživší potápěči natolik otřesení, že o případu vůbec nechtěli hovořit. Nicméně badatelé se domnívají, že ruská vláda jim o tomto mluvit zakázala. Pokud je to tak, co se vláda snaží utajit? Vláda si uvědomovala možná rizika, říká Nick Pope. Mohla vědět, kdo byli tyto bytosti a jakou technologii užívali, a samozřejmě mohla mít zájem jejich technologie získat. Ovšem, že vládní funkcionáři, kteří se zabývají UFO, přitom vždy pomýšlí na možnosti vyzbrojení. Existuje-li nějaká pokročilejší technologie než ta jejich, budou ji chtít vlastnit. Badatelé zabývající se UFO věří, že setkání s bytostmi v Bajkalském jezeře dokládá, že mimozemšťané jsou zřejmě schopni žít v ledové vodě a že setkání s nimi je rizikové. Pokud je to pravda, jak to dělají? Je možné, že mají hluboko v jezeře svou základnu? Oceány jsou nejodlehlejší místa na Zemi, potvrzuje historik Richard Dolan. Chcete-li fungovat na této planetě bez povšimnutí a s nikým nepřijít do styku, pak jsou to pro tento účel ideální místa. Totež říká Nick Pope. O hlubokých oceánech toho víme méně než o Měsíci nebo Marsu. Jsou velkým tajemstvím. A konečně i výzkumník UFO Mike Barra. Pro nepřátelské vlády je velmi obtížné najít mimozemskou základnu pod vodou. Skrývat se pod vodou dává dokonalý smysl. Tak, toť vše k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.